Někdy se hodí kávovar, který zvládá kávu jako italský barista. Kávovar, jehož integrovaný mlýnek s nastavitelnou jemností mletí a kovovým dělem, automaticky namele kávu přímo do páky s nerezovým filtrem. Čerpadlo s tlakem 15 barů si samo ohlídá stabilní teplotu vody. A otočná parní tryska našlehá sametově jemnou pěnu pro dokonalé laté. Vždycky se hodí. Espresso kávovar Senkor.